Takže zdravím lidi a já vás vítám u třetího partu na hru Black Mesa a teďka jsme tady, jak jsme zabili toho zombíka a spadl jsem takhle do té šachty. Takže teď jsme v kanále a musíme se dostat, takže já tady použiju sud a jdu. Tady je svíně. Čus. Ty volá, jsem se tě lehká. To je pas luky, hustý. Ne, další. Chytej. Pojď sem. Aha. Chytej, zabiju tě. Chytej, zabiju tě. Chytej a zabiju tě. Jdeme to otáčet. Kledouškem. Co otevřem? Nevím co. Manuel. Pryč! Dá se voda. Ne, já už tam pryč. Please, yes. Jak vidíte, tady jsme skončili a tady teďka znova. Já tam nechci dolů, já tam nechci! Jsem řekl. Tak, znova. Pojď. Tak, hopla. To je moje, to kladu. To kladu s sebou. Hop. Loading. Ach jo. Jo, takže ten byl krátkej a jdeme tady. A teď jsme v této místnosti, to je obzvlášť dobrá. Tady nevím. A teďka tady bude headcrab. Sadím si o stovku. Tva, jak ty přeskočil, ne? Takový dropper. Hop. I hop. Zase. Hop. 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 Pojď sem, netí. A dolů! Jede! A je dole. Tam. Takže jde. Ještě vezmu pár bedí. Hop. Hop. Tak. Světlo. Tak. Jde, svítí. Osený. Je co? Nebo nějaká místnost? Ne. Se mi zdálo. Co? Zase? Ne, zdálo. Já mám takový vidiny. Zase světýlko. Blablabla. Hopla. Čus. To by něco zabilo, co? Vidíte, jak říká, no? Ty jste jí měl kamaráda. Tak. Teď vypáš líp. Hopla. A já něco zkusím. A já nevím, jestli se pečit. Zkusím ucpat dveře. Se zavřou. Tak. To vůbec. A já si vezmu sebou healy. Teď vím, že je budu potřebovat. Hop. A jdeme dolů. A teďka tady budou headcrab uspí a budu to dropovat. Vidíte? Hop, přeskočil. Ty hajzle. Sposilné, no. Ha, jak mě přeskočil. Vole, nějak skáče, ne? Hop. Vidíte, hop. Tady jste si vidět. Zanesl. Jede! Jak to přeskakujou, ne? Ale jdou další. Jo! Teď. Čau. Tak, jdeme sem. Jsou to nějaký headcrab spíš jiný.
Asi ne. Jdeme dovnitř. Joj! Cucnem. Rychlejš! Tak, mám to. Židlička. Skřípnem to. Počkej. No takhle. Tak. Skřípli jsem skřípil. Já teďka zkusím. Ty mě se zastaví to světlo. Let's go further! Jo, to přežil. Bez jakýhokoliv zení. Všechno tady dozmátí. Je, díky za tolik zásobníků, kámo. Což můj kámo. Ty vole, já jsem si říkal, co to tady. Hajzl hden. Tady jich je víc. A já! No ty hajzl. Životy. Jo. Mám plnou pistoli. Jo. Ne. Most se zničil, jak se dostanu dát do Ostianu. Ne. Hopla! Co? Tam bych nechtěl spadnout. Tak. Hop. Ty vole. Ne! No píč. Hele, headcrab uspa. Takový sniper. Hop. Hop. Hop! Tak. Hajjo! Ty vole. Tady jsem spadl. Bitch. Hop. Kdy? A tady bude loading. Takhle tady. Já to říkal. Yes! Takže počkáme. Asi 2 hodiny. Tak. Vezmi si pistolku. Tak a já půjdu tudy. Yes. Na. Na. Naví. Tamhle ta svině, o které jsem mluvil na začátku. Kurva! Ne, to je svině. Aha. Hača! Já chci nahoru. Můžu ti... Ne, tak ne. Já nechci granát. Čekej. Tak. Nikdo mě nechytí, nechytí. Nikdo mě nedožene, ne. To svině. Fuj, ty oči. Mně se zdá, že furt mě sledujou ty oči. Fuj. Hnusná. Hop. Yes. Já jsem vám všechno. Ne. Tady bude Hafuse. Ten pes někde. Tady bude někde pes. Tady to jsou nejlepší. Někde bude Hafuse. Tady za dveřma někde. Tady bude Hafuse. Tak tady někde. Ne, tak tady ne. Ještě kousek dál. Lala.
Ty krávo, no to je epic. To je epické, ty vole, tady na to dáme bacha. A nebudu to ani saveovat jako smůse, budu prostě jen takhle skákat a ne, ani jednou to nesave. Tam nějaká místnost. Hop, prostě budu skákat a ani jednou to nesave. Ani jednou to nepodělám! No tak jsem to teďka zakřik. Tak, podlý už to nepodělal. Jsem si zapomněl rozběhnout. Hopla! Tady nechci dávat savey. Hop. Dával skoro save na každý bedně. Hopla! Jo. Je to fake. Já si zkrátím cestu. Jep. Musím to skákat celý. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Kurva. Oh yeah. Ty vole. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Some dude. Da. Čus, jedu nahoru. Tady bude Hafuse, tady to vím. Tady se spawne takhle tady. Aha, nice jeden. Zabijem pistolku. Tady nic není. Tady bude několik Hafuse. Ne, to je hajzl. Cože? Tak málo života? Nezbylo. Zničím všechno zničím. Tak teďka něco napadlo. Tak to... Cože? To hodím sem. A jdeme dolů. Skříplo to. A stejně loading. Skříplo se to, skříplo. Jsem skřípl. Jej. Takový, jak to tady je, ty vole. A jo, to vtáhne. Headky, skřípl. Taky. A taky. Hej, jak nestěší. Čus. Bacha, za tebou. Jdi s botama. To je, nevím, jak to může být, tady to chutné. Ale budeme nejdřív sem. Nemůžeš běžet rychlejš. Tady není headcrab, tady ne. Tady není bříše, ani headcrabové. A taky jo. Haló? Kus. Tady ještě jeden nahoře. A ty viděl. Pojď tam! Haha. Hop. Tak jsem tu. Zkusím uvolnit. To uvolnit. Tak. Kdyby to šlo tady, jak tam budu. Hopla. Půzně! Tak. Ne, já chci dovnitř. Tak. Asi cestu zpátky. Si radši svojí super ultra mega pistolku. Kdyby náhodou jsem chtěl přijít nějaký trouba. To je tady ta svině, která sežere. Za to se ti pomstím, to byl můj druhý otec. To je svině. Oh, Gordon. If I had known it was you,
I would have let you in. Nemáš moc čistý plášť. Everybody's heading for the surface. Čekám. If we stay put, someone is bound to come and rescue us. Čus. Right? Ty. Zhas. Dej se mnou? Pojď se mnou. I'm staying here. I don't want to chance missing the evacuation team. Tak ne, no, tak se asi... Hopla! Ty vole. Jo, co dělám? Kurva. Jo. Haha, headcrabus vyhoří. Jak se dostali? Jak dostali přes tam. Já vezmu hořící headcrabus. A... Zapálím tě! Ne, tak vezmu tohle. Zapálím tě! Hejbu. Takhle. Headcrabuska žije. Další zase žije, no. Tady, takhle. Čus! Ah. Čusa! Dezovky! No taky je to docela dobrý, když je taky chcete zničit jako smutá. Hlava. Ještě zvětř. Já tě zachráním. Hey! Hey, over here! One of these little buggers latched onto my buddy's head. We gotta get that thing off before... Hey, good news. Thanks. I owe you one. Here, let me get this open. Takže vidíte, když jste se koukali, teda pokud jste se koukali na způsob video toho, že ho nezachránil, tak jste mohli vidět, nic se nestalo. Tak já jsem ho zachránil a koukejte teďka dozadu. Spadne tady na headcrabus, vezmu si díly a navíc tady najdu Doktora Coltino. Hihihi. Takže tím to bude raz, dva. A ještě můžu mít kamaráda sem. Okay, I'll cover you. To si vezmu, chytej. Tady se to spawne. Teď nechci jezdit. Hey, I got one. Tak. Takhle se to dělá, kámo. Tyjo, ten má taky pistol. Oh. Dolů, kámo. Hopla. Či. Moje. Další hníry. Čus. Vezmu sebou. Tady to co vezmu. Dej za mnou. Well, Doc, got any ideas? Hopla! Hopla! Nice, yes. If I knew they wouldn't just take it out. Hopla! Zase. Hopla! To je headcrab. To je díra. To je díra. Ne, ani se na to nepomyslel. Tady bude další. Bude další někde. Nekecám, to byl jediný. Vezmu ho s sebou. Aspoň koukneme se na tu díru. To je díra. A vymalovávají. Já vím, že spadnu, ale stejně se leknu. Alright, Doc, let's Na tear some amnézii shit bych up. byl hodně špatný. Tady spadne headcrab. Se Right behind you, buddy! Looks like the cockroaches have competition. There's one less car. Tak. Ta noha vypadá teda. Well, so much for wishful thinking. Jo, dobře, chytej. To je pro tebe. Alright, you scout on up ahead. I'll secure this area. If you can't make it back around, don't sweat it. Just keep going. To tady toho vlastně.
Tady se vezmu ty healy, co tady byly. Nejlepší nápad, který mě napad. Power 60%. Tak teďka půjdeme tudy. Je kde. A tady je tady ta jedna hnusárna. Těles nebudu. Se trochu opozdívej. Jen se vypni, kámo. Až se vypne, tak to bude nejlepší. Tak. Haha. Zničeno. Hit kde buspa. Vole. Svině. Hop. Hopla. No tak nic. Tady chvíli. Tak. To vypnu. Tady blekovnica není. Jak si myslel Smusa. To je trochu novější, takže tady byl. Já jsem blbec, já jsem si ho měl vzít sebou. Či. Kámo, počkej, už jdu do tebe, pojď. Jdeš? I'm ready. Let's do this before I lose my nerve. Pojď. Musíme jít. Pojď. Loading. Já to věděl. Už nevím, jestli mám končit tenhle díl. Asi jo, lidi. A koukneme se k tady tomu. Čus. Negede. I heard screams up ahead. You first. Alright, I'll hold down this spot. Takže lidi, tohle bude konec třetího partu. Doufám, že se vám líbil a pokud ano, dejte like, pokud nedejte dislike. Oh, what's that stench? You Jasně. bet. A uvidím se s váma v příštím díle. Takže zatím čusí.